Aha, aha. Já totiž vidím, nebo cítila jsem na sobě tenhle týden, když jsme to třeba i cvičili různě s dětma to rameno, že jsem opravdu, nebo mám pořád jako poměrně volný zápěstí, volný prsty a volný loket, ale vlastně tady to bylo celou dobu strašně tuhé, takže ano. ve chvíli jakože dobrý, super, ale přestávaly mi fungovat takový ty rychlejší smyky, cokoliv, protože ve chvíli, kdy to jako je někde jako zatuhnuté, tak... Samozřejmě. To jste pochopili úplně přesně. Prostě Jo. důležitá ta správná diagnoza. Mhm. A teď, když to odstraníte, tak věřte mi, tady bude lepší. Protože když je to tuhla, tak museli jste to nahrazovat zbytečnými pohybama, zbytečnými prostě jakoby v prstách a tak dále. Já musím říct, že tenhle týden, když jsem jakoby cvičila, tak jsem se snažila nějak spíš jako cvičit pomalu a hledat ten pohyb, než že bych nějak víc jako cvičila repertoár, ale musím říct, že za celý týden mě ani jednou nebolel palec. Vůbec. Takže... Já vždycky říkám, že nejsem jakoby učitel housle, jsem jako doktor svým způsobem. Jo, výborný. To funguje, já věřím. No, super. No. Takže pokračujeme tímto směrem, prosím vás. Je to správná cesta. Správná cesta. Od ramena, takže ten cvik velice doporučuji všem, už je to lepší. A teď pokračujeme naše další cviky a potom budete překvapené, že když to uděláme, začnete hrát jakoukoliv skladbu a to půjde mnohem lepší už na první pokus. Jo, mně se hrálo o strašně moc líp. Já když jsem to jako našla, tak já jsem zahrála věci, které jsem jako nikdy v životě nezahrála úplně jako takhle. Samo. A bylo to hrozně zajímavý. Ale mám teda hrozně rychle tendenci ten pocit zase ztrácet. Jako no, že... to chce čas, prosím vás. Tolik let jste hrála jste jakoby nesprávně v tomto. Tak to, než jako vznikne ten nový zvyk, tak to samozřejmě to zase na to... Říká, 21 dní trvá, jak říká, 21 dní trvá jakoby udělat nový habit, nový zvyk. Jasné. Jo, a zbavit ze zvyku. Ano, ano. Že vlastně je to zvláště, že děláme tady pohyby tady, ale já bych řekl nejdůležitější to rameno. Ten sval ramena dělá jakoby všecko, protože tady můžete uvolňovat, jak chcete, když bude tuhle rameno. Bohužel, ještě řeknu takovou zajímavost, že vlastně to asi víte, no, že všecko je propojené. Ano. Že nemůžeme dělat jako hlavu těla, ruce těla, jo? Takže když máte nějaký sval stuhlý, tak to napětí pak přijde na ostatně. Měl jsem případ, že jednoho žáka uvolňoval jsem, prostě nevěděl, nešlo mě to. Nevěděl, co dělal. A pak jsem zjistil, že když stojí, on dělá prstami na noze, takový jakoby křeč. Aha. To jsem všiml úplně náhodou, protože v botách to není vidět. No, jasně. A tím pádem, když on to dělal, tak za okamžik už byl tuhle celý. Jakmile jsme uvolnili nohu, ty prsty, tak to šlo. Takže diagnoza. Proto když tady tuhle ten sval, můžete se znášet s prstama, s čímkoliv, to nepůjde. Jo? A ukážu vám bezva taky cvik. Už jste blízké, to je lepší. Jak uvolňovat, jako vám, vlastně vašim studentům, to rameno. Takže podívejte se, nejdřív dělám, jak jsem ukázal ty cviky, jo? Jo. A teď se, teď dělám tak. Teď dělám jakoby na stranu, jako vlak. Yes. Ano. A dělám tak, že dolů to jde samo. A zpátky taky. Jako je to jakoby se trváčnost. Já to pustím. A teď bezva cvik. Velice doporučuju. Teď si dělám tak. Raz, dva. Raz, dva. Takže bacha. Nahoru často mě dělají tak, že problém hodně jakoby těch muzikantů, že dělají nahoru je ten strength. Sílu. To je chyba. Takže ať nahoru radši bude trošku slabší. Jo? Aha. Dva. A dosáhnout, takže dolů gravitace, nahoru se trváčnost a může být nahoru trošku dokonce zatím kratší, když je to hodně těžké. Takže raz, dva. Prostě maximálně teď míň smyč se nahoru, ale aby neměnilo se, tak, je to docela těžké, aby se neměnila kvalita. Takže nejdřív драю tak třeba. Raz, dva. Малузик. Aby byla stejně voda. A potom budete. Tož potom. Step by step. Malý smyčec, víc. Ale já zatrvačnost, takže pohyb nahoru, pokračování pohybu dolů. To je podstatně. Raz, dva. Ještě.
je to lepší. Dobře. Je to lepší. Takže teď si udělal jakoby, aby to nebylo rovnoběžné kabelce, nevadí, zapamatujte, protože já někdy doporučuju trošku jenom, da? A pak od sebe. Jenom otevřu z lokta a je to vyřešené. Ano, přesně tak. Ale má to být od ramena. Jasné. To je už je to lepší, no to už jste blízko. Prosím, ještě to. Excellent. Dčka na D. OK, hlavně, vidíte, už je to lepší. Jediná ještě taková malá poznámka, aby nahoru не šel lokeť. Prostě dávat bacha, aby nahoru, jakoby chcete políbit запястье, takže dolů kotva, lokeť, nahoru lano, запястье. Prostě na to pamatovat. Raz, dva. Výborně. A teď podívejte, a teď hrajeme tak. Raz, dva. Raz, dva. A to byl jeden pohyb, ne dolů nahoru. Jako míč, pustíte. Raz, dva. Blízko, ještě jednou. Jak chce to praxe. Ale teď už pozor, aby to bylo rovnoběžné kabelce. Okay. Jo, a tak, řekneme, důležité, abyste se naučila ovládat svoje svaly, aby prostě to netuhle během toho pohybu. To jako míč, vidíte, když míč godím, než se zastaví, tak on začíná nějakou dobu skakat sám. Ano. Jo, takže může trošku míň, ale jako skače sám, takže... To znamená, že když já hraju jakoby tenhle ten pohyb a potom tenhle, tak se jakoby zmenšuje. Ano, ale to se zmenšuje automaticky. Automaticky, trošku míň. Že náš úkol se naučit cítit svaly a ovládat svalama. Já to jakoby cítím, že když jedu tohle... Perfektně! Úplně správně, podle mých představ. Ano. A to platí pro děti prostě od 5 let, nevím od kolika, pro dospělí. Prostě se naučit ovládat svoje svaly. Za kratší dobu, aby bylo toho víc. Ano. A moje cíl jako coach, prostě jako učitel vám ukázat tu cestu. Jo. A pak už mě nebudete potřebovat. Jo? Pokračujeme. Takže ještě jednou a jdeme dál. Takže ještě jednou ty cviky. První to hrajeme malým smyčcem. Jo? Ano. D, A, E, G. Pak, dobře, když to bude stejným způsobem. Celým smyčcem. Nejlepší, když není žádný rozdíl na sluch, když hrajete malým smyčcem a velkým smyčcem. A není v tom rozdíl. A takový vrchol umění, když není rozdíl ani v dynamice. Aha. Tak na tím pracujeme. To je obrovský rozdíl. Tak, no, máme co dělat, pracujeme. Zase odbočím, ukážu mezi cviky, tomu se říká, mezi cviky. Hraju malým smyčcem, jak jste se naučila. Takže máte takový jako nový cvik, jako mezicvik. A děláme tak. Bacha, důležité neměnit ten princip. Takže zase, když se podíváme, hraju to od ramena a teď dělám tak, malým smyčcem a pomalu budu zvětšovat smyčec, ale aby zůstal ten pocit toho klidu. Jasně, že když hrajete větším smyčcem, potřeba hrát s větší rychlosti. To jasně, ale teď pozor. Potřeba dosáhnout toho, aby ten rozdíl nebyl cítit. Jaký je rozdíl mezi dobrým autem a špatným autem? Když jedete špatným, třeba 100 km za hodinu a vezmete tam 200, jo, tak je to nebezpečné prostě. Je to pocit, že to auto za chvílku jako konec, jo. Když jedete dobrým autem, já prostě jsem jezdil, mám zkušenost, tak když jedeš na 100 a jedeš přes 200, to není znát vůbec.
Není to poznat. V tom sice nebezpečí trošku, jo? Jo, ale taky jsme tím jeli a máme se dostali pokutu, no. Jasné, no já jezdím v Německu, já tady dodržuju. Ale podívejte se, ale ten rozdíl fakt není cítit. Ta plynulost tam zůstává. Tak proto říkám, máme dosáhnout výsledku toho dobrého auta. Takže teď děláme cvik takový, že začínám malý pohyb, pak pomalu zvětšuju, ale zůstává mě ten princip od ramena. Zůstává ten princip a potom zase zmenšuju. Takže nejdřív increase the ball, then reduce the ball. Je to bezva způsob, podívejte si. Můžu mít dotaz, ten smyčec je rovný, nebo může jakoby zahybat teďka? Víte, no, tak, hodně opatrně s tím způsobem. To je jenom takový na chvílku, protože z toho může vzniknout zlozvyk, který těžko odstranit. Že hodně těch žáků začíná už rovnou tak dělat, tak to nedoporučuju. Proto jestli cítíte, že má hodně tendenci jakoby hrát, tak to nedoporučuju ani zkoušet ten způsob. Jo? Ne, to nikdo z mých dětí nehraje, to by přišlo. No, ale často prostě začínají hrát. Jo. A je to zlozvyk, který není tak jednoduchý odstraňovat. Jo. Jo? Proto doporučuji rovnoběžné kobylce. Najlepší, když se nemění ani dynamika. Teď moc cvičím, taky to není jako dokonale. Stop. Pozor, když budete cvičit, trošku víc dáváte energii nahoru. Tak, jak to napravit? To pohyb dolů, takže ruka klouže. A nahoru vnímejte to nie tak, že chcete pomáhat, že ta ruka jede jako sama. Nebo pocit, že někdo, že ta jakoby loutka a někdo vás za ten provázek tahá nahoru. Plynule. Takže nie z dolu, a jako sama jde nahoru. Jo. A naučit se ovládat na vyměně smyčce. Po konečně se naučit ovládat rychlost. Změnu rychlosti. Často problém, že děláme takové jako push. No, to dělám. Jak to napravit? Zkuste zahrát naopak nahoru pomalej, ale od začátku. Aha, bacha. Nahoru tahat smyčec. Nie tahat. Ten zvuk se změní. Trošku takový, ne. OK, zahrajte jednu výměnu nahoře. A to se hraje nie prsty, a hraje zase celá ruka od ramena. Ale tady pomáhá. To zvyk. Zvyku pomáháte tady. Ne. To hraje, podívejte ještě jednou. Jo, jenom z ramena zase. Nahoře hraje jenom ramena. Tady je to jako mrtvé. Dívejte se. Co dělám? Taky druhý způsob. Držím smyčec tady prstama. Teď dělám ruka jako sama. A pak vyjmu to. A. Víte, to je správný po polohu ruky. Ne. Žádné prsty. Jasné. Aby ten zvuk byl čistý. Já prostě chtěla hrát nerovnoběžně, jako jo? Tak. Aha. Ale přesto nasměrovat správným způsobem. Ano. Takže. Aha. A můžu hrát tak. A bez emocí, aby nebyla takový nervózní, ne? Když dělá to správně, dívejte, můžu hrát to tímto způsobem. Jako cigareta. Mně úplně jedno, jak držím smyčec, protože to prostě nepotřebují. To je podstatné.
Ale teď, aby byla rovnoběžná kabelce. Jo. Trošku od sebe, ne, stále to děláte. Trošku od sebe trošku dělejte. Jakože... Ne, opačně, ano, tak, ano. Ne, ten zvuk není dobrý. Tak, jak se naučit hrát rovnoběžné kabelce? Dobrý způsob. Zrcátko. Před zrcátkem dívejte se na zrcátko a naučíte se cítit ruku. Protože když díváte se sem, tady je to těžký. Když díváte se do zrcátka, vy nemůžete vidět tady, jakoby, z toho pohledu, ale přes zrcátka začínáte víc to jakoby cítit. Poráž, sedí. Klid. To je takový smích, dá se používat taky. Ne, dívejte. Pozor, pro vás začíná být nebezpečné. Jo. Ten cvik stačí, jenom rovnoběžně. Ještě taková poznámka. Byl jsem na jednom mistrovském kurzu tady, jednoho profesora, a žák měl smyčec delší než jeho ruka, takže ten nemohl zahrát. A ten profesor učil, že potřeba tady měnit porol ruky, prostě něco, blablabla. Musím říct, s tím nesouhlasím. Čím změn v ruce, tím lepší. Takže když smyčec třeba moc dlouhý pro žáka, že to nehrát do špičky. Jasné. Ale aby tady moc nebyly nějaké změny. Jo. To samé, tak někdy žák hraje od sebe, když ten smyčec je moc dlouhý a on chce to zahrát do špičky, tak to ten pohyb mu umožňuje zahrát do špičky a to je ta chyba. Prostě to, někde to stačí dá se to napravit tím, že stačí prostě mu udělat takovou nějakou mark. Jasně, značku. Něco značku, jo, označit to, aby on nehrál dál než tato část. Jo. Že pozor, to prostě často on se bojí, že nedohraje. Nebo, ještě vám něco prozradím. Někde ten zlozvyk vzniká tím, že má tuhlou ruku a nemůže zahrát jakoby přirozeným způsobem tady do špičky a nahrazuje to tímto pohybem. Ano? Takže stačí uvolnit ruku, stačí mu označit třeba, aby nechodil úplně do špičky. A je to. Můžu se zeptat, když jste u té špičky, tak vy ležíte zase na tom ukazováku, je to tak? Víte co? To děláte jako chybu. Vy nahoru trošku přitlačujete prstama. No právě, já to jakoby cítím, že tam něco jako... Byť se třeba nehejbou, tak cítím, že tam jako něco mám tendenci s nimi jako... Tak prosím vás, pozor, žádný změny v tom tlaku se nesmí být. Nejlepší, když tlak prstu na smyčec bude stejně v každém úseku.